Kulturní komise obce Sebranice zorganizovala tradiční prodejní podzimní výstavu, která se konala v sobotu 24. a v neděli 25. října 2015 v Kulturním domě v Sebranicích. Měli jste si možnost prohlédnout, ale i nakoupit výpěstí místních zahrádkářů, včelí produkty, kosmetiku, voskové výrobky, ochutnat teplou medovinu, výstavu prací dětí ze základní školy, sledovat zručnost řezbářů, šikovnost našich žen, háčkované, ale i šité originální oděvní doplňky, tašky, plstěné doplňky, i šperky, bytové doplňky, patchwork, jemné výšivky, výrobu medových perníků, vánoční ozdoby dřevěné, korálové i slámové, keramiku užitkovou i dekorativní, květinové vazby, dušičkové vazby, dřevěné hračky a dekorativní krabičky. V sobotu od 14 do 18 hodin a v neděli od 14 do 17 hodin si návštěvníci mohli pod vedením učitelek z naší mateřské školy vydlabat připravené dýně. Naším záměrem bylo, abyste si celý týden po výstavě každý den mohli zapálit před domem svíčku v dýni. Večerní pohled na rozsvícenou vesnici by jistě stál za to. Výstava byla doplněna o výstavu fotografií, tentokrát na téma Škola, základ života.